Kámorišo, proč ona vzdychá, jak kdyby někdo opačným koncem vidlí nabíral jako do zadnice? Nevím, ale je to pěkný. Já už tu stojím takhle 5 minut. Kámo, je ti jasný, že ona to neotevřela ten safe tady, nebo respektive tady tohle? Já jsem jí tady kdysi radil, ať povolí tady tyhle ty věci. Ticho. No, ale prostě... Ticho. To je krásný, jak to vzdychá. Jak mu to dává tu sílu, to je. Každopádně, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího dílu Let's Play na hru Far Cry New Dawn, no a... Ty vole, teď ji roztahla ty... No to je jedno, musíme jít pryč. Já jsem jenom chtěl říct, Ríšu, že ona to neotevřel... Ano. Co? Máme nový auto, Ríšu. Kámo, doufám, že tam může sedět i druhej, protože jinak budu velice zklamaný. Pojď si na sedm. Já si myslím, že asi nemůže. Ne, nemůže, já si budu muset asi vylézt kámo na střechu. Dobré, jsem na střeše, můžeš jet. OK, a dámy a pánové, v dnešní epizodě tady máme pro vás takovou specialitku, nebo respektive specialitku. Máme tady vedlejší misi, jo, já vám to tady ukážu v deníček, protože já mám takový deníček. A dáme si tady misi svět, kde člověk žere psy, takže jako asi tak. Takže máme to... jdeme pro Timbra vlastně, jdeme pro Timbra. Přesně tak. My ho nevyužijeme, ale prostě ty XPčky a nějaký prostě věcičky. Jo, ano, prostě... já se s tím chci pomazlit, pomazlíme se s Timbríkem. Přesně tak, musíme to plnit, no a my jedeme. Kámo, jeď, užij si to. Kámo, užij. To je auto, který prostě... Já bych chtěl pána s tím červeným, s tím červenou značkou, ne s tím bágom, a s tím červenou značkou. Tyho ti ho chceš vzít, jo? Kámo. Normálně ho naber tím vepředu, tím nevím, co to tam máš, ale připadá. Není to plamenomečík? Já tam nevidím. Není, to je v pohodě. Vemo! Kámo, on umřel. Ono to nejde, Ríšo, rychle. Nejde. Ale krájí to pěkně, musím říct. Ale krájí to velice pěkně. Tady někdo dopad špatně, no jo, tady někdo dopad špatně. Počkej, já si vlezu, počkej. Opatrně, nepřijed mě těma velkýma kolama, no. Počkej, ještě tam nejsem. Dobrý, já budu tady. Nazdár. A víš, co bych si zaspíval? Nevím. Cestou, ne cestou. Polem, ne polem. Jedu za tebou. Jedu si svým malotraktorem. Drr. Kámo, čumně sem, vidíš na mě? Nebo mě tam mě nevidíš, nalevo. Kámo, nazdár, hochu, tak to je hochu, jak u nás práci na destě. Bacha, tam je ta 50, jo? Pokrapno. 50, počkej, tak zastav. Já si vemu odstřelovačku, o to jsem tady. Tyba, to je červený. No tak nevadí. On má helmu ten čurá. Dobrý, já mu ještě jednu. Lukášku, ty jsi mi ho vyplašil. Odstřelovací práce Lukas Ritchie. Mamo, super, můžeš jet. Kámo, pěkně to tady zatáhl, ty vado. Pěkně, ale... No nic, my se vám ozveme, jakmile budeme u Timbra a uvidíme, co nám tam osud přichystá. Osud? Ano, osud. Pánové, vpravo tam věc máme pár prorabáčků, tak... Ríšo, já jsem ti chtěl říct tip, že? Chtěl jsi? Počkej, víš, jaký je rozdíl mezi buzerantem a traktorem? Ne, já nevím, jestli to chci vědět, jako, povídej. Žádný, oba mají gumy od hoven. Tak to si děláš, prdel. Kámo, počkej, to je. Zakra na mě, počkej. Jedeš? Jedu. OK, dámy a pánové, my jsme tady už 300 metrů od našeho Timbra, nebo jak se jmenuje. Ano, Timbříček. To je náhrada za toho z pětky, jak se jmenuje? Boomer. Boomer, kámo, ne asi. Tady je opustíček blízko, ten nesmůžu říct, Dívej se, kámo, tam to vpravo, jak to tam je. Mimochodem, tady ten traktor, to je smažbička, jak si vidí, já tam najedu normálně, ty ve face to face a pojďme. Chceš tam najet face to face a ty už přejedeš a namasakruješ jenom do polívky toho psa? Ne, to nebudem říkat. Nicméně, dobře, zapneme si rádio, Luky, nezapni rádio, vole. Zapínám. Radio Gaga. Dámy a pánové, Ríšo dneska požil trošku energetického nápoje, jako... Ano, tak, přesně no. Tak, Lukide, já bych tě chtěl poprosit, můžu jenom, ještě než tam budeme, mohl bys nám tady udělat díru, jestli by to šlo, jinak tam neprojdeme asi, zacouvej tam, prosím tě. Myslíš, že to rozbiju? OK. Počkej, ty pochybuješ o tom, že to těma zadníma kolama rozbiješ? Oho, výtečná práce, dámy a pánové, jste vevnitř, máme najít psa v Timbra. Lukino, jsi tu? OK, tak to bychom zvládli. Dobrý, já jsem se ještě tady kochal, jak to tady jde do seka. Super práce, dobré. Já jdu zleva, ty běž zprava a jestli se potkáme uprostřed, to ví Bůh samozřejmě. To ví samozřejmě Bůh, kámo, a kdyby něco po tobě skákalo, tak to zabij, jo? Jasný. OK, tady bude asi čelní vchod. Tady je díra. Čelní vchod neznám, znám hlavní můj. Teda hlavní vchod, ano. Kurva. Já tady nevyskočím, kámo. Bacha, Lukine, prosím tě, na americký včely, jich tady hodně, oni jsou hodně. Americký včelky, kámo, včelka Maja.
Tady naše kamarádka Vlečka Jáma. Včelka má je z Polska. Americká včela je americká včela. Tady ještě kousne, kámo, to je včela jak hovado, to je včela, ty ve koníček normálně. Slyšíš ho někde, já ho slyším, ale nevidím. Já ho slyším, ale... Jo, tady bude, tady bude. Jo, opatrně, opatrně. Aha. Co je? Ua, nazdar, pánové, dobrý den. Ještě žížejové. Vyplašili, jako musím říct, že dobrá řežba, podívej se na to, trošku jsme tady asi, tady je pes, kámo. Kámo, oni tady jako ahoj, hrou psi, ahoj, pojď sem. Nazdar, pašáku, sakra, jsi mi volízal hledí, teďko nevidím vůbec větší. Počkej, takže ty jsi už našel, jo? Nenašel jsem, tady je prostě, bacha, Lukinen! Hold up! Kámo, ty jsi mu dal fatalitku, pěkně Ríša, pěkně, ty. Jako sorry, ale když po mně někdo hodí molotov, jako, do uzavřeného prostoru nebude to prostě dělat. Okej, dobrý, tak tady má, jak se tam dostaneme, číst. Nezapomenu na ten posraný klíč, Nezapomenu toho retrievera, nesmíš sežrat, dal bych si tunu, co? Dal jsem mu tunu jedu, ať je vybledlej ten klíč, co? Přečti to, já nevím číst. Já to tady přeskočím. Nezapomenul ten posraný klíč, nezapomeň. Toho retrievera nesmíš sežrat. Dal si mu tunu jedu, ať vybleje ten klíč, tak nebuď blbej, a si z toho zase neposereš, že jo? Kámo, já... Aha. Založi! Co tady děláš, ty máš kulomet? Já ti to vysvětlím, ty já ti to vysvětlím, hele, tady přijde smoke, ty šmejde, a do smoke přijde, vole, molotov, pojď sem. Kámo, oni tady pořád nabíhají, jo? Ty sráči. Pěkně jsi mu to tam loupl, pěkně. Dáme, panové, tady máme našeho, jak se jmenuje? Luke, ne, já nemám náboje. Já hledím Timbra, já to nedokážu přes zastavit, kurva Timbre. Jsou mrtví? Já bych se chtěl omluvit za to, že tady všude je rozstříkaná ta krev, ale já když chytnu vstek, tak to je jak dač prostě z Transformers ze strojky, jo? Dači hud, leštukovkáška, šťop! Dobrý, Lukine, každopádně měli bysme, teďkom co vím, tak já teďka, měli... Já teďka sem zjistíte, co ten pes chce, takže teďka máme zjistit, co pes chce. Já vím, máš jít za tím brem a máš... Kámo, nemyslej! Nemířím na něj, když pohodě. Ne, on na tebe nemá mířit. Nemyslej na něj. Zjistíte, co pes chce, kámo, pes, co chceš, ty vole. Musíš jít za ním. Jdu za ním. Vždycky, když něco pes chce, tak musíš jít za ním. Jdeš za tím správným psem, nebo? Já nevím, tady je jenom jeden pes, já tady mám jenom... Asi jdu za špatným psem možná. Luky, ne, jdeš za špatným, ten je tady, kámo, ty co ještě neosvobodil, podívej se na to, ty jsi debil. Počkej, tadyhle jsou dveře. Počkej, já safe. Kámo, já jsem zase úplně, ty někde v gulášu. Tady je safe, já vím mu safe, když už jsem tady, jsem já potřebuji za správným psem. Jo, tady jsi, aha. Já to říkal. Sahár, kámo. Okej, nezřívej po něm, ty blbej. Jsem tady, zjistěte, co pes chce. Nazdar. Nahoru mám jít, jo? Tak já jdu nahoru. Kde jsi pse? Jo, tady. A co tady? Co tady mám dělat? Nahoru, Lukine. Jo, jako úplně nahoru tady, dobře, tak jsem tady nahoře. No, co chceš teďka? Kámo, ten pes je nějakej, ty ve, nabustovaný, on má inteligenci plus 10. Vždyť je to chytrý ples, to je prostě Timber, kámo, to je Timber. Opět jsem tady. Okej. Okay. Bacha, tady je díra. Timbříčku. Já ho nevidím. Timbříčku, jo tamhle jo. Okej, okay, Genonima. Okej, okay, mám. Genonima. Kurva, narazil jsem si trošku. Dobrý, já taky mám žebříčka trošičku jako žebříčka. Žebra. Kámo, jo, jasně, tady bude něco špatného. Tady jsme a máme ho osvobodit, ne? Nebo co je? Tady je nějaká máš značka, klíč. Jo, tady ano. Je klíč, kámo. Klíč od hlavní klece. Dobrý, můžeš. A odemykej tady všechny ty klece, tady v nich je hromada věcí. Jo, tady je teda zrovna jako zdechlý napsat, což je škoda, ale... Já tady mám šípy, kámo, to je nějaký vlk. Přišli jsme pozdě, nedá se nic dělat, jdeme dál. Osvoboďte psí kamarády, kámo. Timber to ze začátku plánoval, víš co, Timber to je prostě chytrý. Kámo, jako tak ten má, tyjo, IQ víc jak já možná, jako. To 100%. Dobrý, máš to odemčený tady, ještě tady je. Prošel jsem to tady skoro všechno. To jsou krána nějaký návoje. Osvobujte jenom ty žlutý klece teda, jo. Tady něco ty je. Ty jsou vevnitř, Lukina. Sídla amfoře, nebo co to je, tady.
Pěkně. Čekám na tebe, pojď dovnitř, tady jsou. Jo, běžím. Kámo, ten pes tady je rozporcovaný, kámo, to bych zabíjel. To asi jako jo, no. Vy tady nikoho nemáš, ty magore. Pohlaďte, no tak pojď. Ježíš, to je krásný, kámo, to je krásný. Podívejte se na to, dámy a pánové. Já bych tě voleno mají snět, kámo, jak je, ty jo, dobrý. Dámy a pánové, dejte like, protože Lukin se mazlí ze psem, to obvykle přesně nedělám. Přesně tak, kámo, tady je krvek ze psa. Ne, to bylo. Pojď se podívat, jestli chceš, bacha, Luke, ne? Ty jsi byl rychlejší. Ten glučíček, co máš v ruce. Kámo, já, ne, počkej, to... Počkej, to jsou prasata, musíme je zabít co nejdřív. Kámo, já jsem ti chtěl jako ukázat určitě. Jednu věc, jestli můžu. Já jsem ukazuji jednu věc. Tady ten pán po mně hodil molotov a tohle se z něj stalo, tady je na zdi ještě jeho zbytek. Fojky. Dačiu! Okej, Ríšo, co my si dáme dál, na co pojďme máš? Pojďme udělat outpostíček nějaký, tady je blízko outpostíček, jestli ti to vyhovuje takhle, podívej se na to. Dáme tu kovárnu na level 3, ty ses kámo posral, no tak dobře. A nevím jestli kovárnu na level 3, ale jo, dáme kovárnu na level 3. Kámo, a tím zasraným traktorem už nejedu, ty vole. Můžu řídit? Můžeš řídit. Super, já jsem se těšil celý den. Kámo, to zase bude jízda. Tak jo. Dávám ti munici, jo, tady máš nějaký koktejl. Děkuju. Rádio tu nemáme, lkne. Přiděli handsfreečko nějaký. Handsfreečko nebude, kámo, já tady mám hochu, já tam sedím jak normálně ve sněžném bobu. Asi. Normálně, kámo. Kokosy na sněhu. Ne, asi kokosy na sněhu. Lovecká sezóna, hajzle. Lovecká, pěkně si osejmu. Luky ne, teď jdeme my, na řadu. Wow. Kámo, ať nedopadneme jak ten pes, nebo jak ten borec, co po tobě hodil ten molotov, jo? Prosím tě, opatrně. Skokám, kámo, samozřejmě. Myslíš, že by se nám jako rozpůlil a prdala dvě části? No, já si, no, spíš na tři už. Kámo, my jsme ne... Kámo, rych! Vyskoč! Dámy a pánové, mě tady z téhle z té hře nemůžou zabít, jenom Ríša, to je jako, ano, prosím tě pojď mě zvednout. To jsi neviděl. Já jsem jenom viděl, jak si kutálím, tyhle, zrazu dačo, chápeš? Začíná to tu hořet, Luky, ne, už to jde k tobě. Děkuji ti, vůbec mi to však nevadí, zase hořím. Dámy a pánové, nenechejte svého kamaráda řídit, nikdy, vždycky, když bude, já nevím, no, nemusí být na ně opilý, ale prostě Ríša je Ríša, no, takže. Tu. Bacha, tamhle je. Nebudeme zpívat. Tadyhle jsme tu kovárnu, už jsme spolu dělali a to bylo to hustý, jak jsi to vystřílil úplně maximálně tou sniperkou. Mm-hmm. Pojďme to udělat znova, že bysme vzali tamhle toho. Kámo, to už teďka nedáme, oni teďka už mají armor. To je jedno, máš postřelovačku u sebe, Luky, ne? Ne, nemám, já mám jenom garanta. A ono je to, jak kdyby útočná puška. Počkej, máš tam tlumič? Mám, no. Máš tam tlumič, tak na něj zaměř, já ho vemu, sundám. Bacha, hraje Tokyo Drift, kámo. Počkej, můžem ten plán teda? Abychom to udělali takticky, jak to lidi chtěli, víš co? Takticky, kámo, takticky. Jo? Tak pojď. Takticky, tak dobře, já musím sejmout helmu a ty ho doděláš, OK? Toho horního, jo? Toho horního snajpera, já bych spíš prvně sejmul alarmy, jo, jako tak by the way. Ne, sundáme snajpera, ty si vlezeš nahoru a budeš odstřelovat jako divej. Dobře. A pak teprve se bude bavit dál. Dobře. Tak dělej, jdeme takticky, pojď ke mně. Čopni si. Jseš tu? No, já jsem tu. Dobré, ale počkám, až se pozastaví. Nadechnu se. Počkej. Hejdav. Tak a můžem 3, 2, 1, teď. Výborně. Ale ví o nás. Tomu říkám klasika. Jak to, že o nás ví, když máme tlumiče? Co to je za píčovi? Neví o nás, kámo, neví o nás. Akorát jsou takový, vole, posraný, víš co? Kryj se za stromama, oni tě neuvidí. Tady už chce aktivovat alarm. Jo. To si nemyslím. Tady toho dole bych vzal. Přílej. Pěkně. Neví o nás, schovej se za stromama. Dobré. Vůbec o nás neví, kámo. Vůbec neví, kde jsme. Pohodička. To jsem byl já. Tady leží na zemi pičus. Je dole. Super. Tak teďka mi přiletěla sem raketa z raketometu. Smoke? Byly přivolány posily a psi jsou tady. Psi vidím, jsem na zemi. Čukl tady byl. Oživím tě a potom jdu po čuklovi. Pojď, zvedej se kámo, zvedej se. Pojď. Beru MP5, kde jdem.
A jdeme na akci, jdeme na akci. Pěkně, pěkně. Akce, akce, akce. Ale akce, kámo. Bacha. Akce, akce. Tam je borec, kámo, s granátometem. Já ho vidím. Já jdu po něm prvně, jo. Šmejde, mamo. A granátomet nevidím kde. Teďka jsem ho sejmul, toho zborce s tím granátometem. Pěkně. Dobrý, jeden dole, mám. Pokračuj, pokračuj, dostřelovač tady je. Šumí na mě dostřelovač. Tady kámo borec po mně střílí, ty vole, z toho. Z raketometu, zlatej. Borec 50. Zlatej u mě. Kde? Tak to není dobrý. Když ty si dole, no tak to já je skáči. Já jsem dole. Sakra, to kill. Kámo, tady je zlatých jak úplných. Já nechci slyšet při posledních mojich chvílích to kill drift. Ne, kámo, já nechci slyšet už nic, ty vado. Tady po mně střílí z 50. Musíš ty zakrát, zvedni mě. Dělej, trefili mě do palce. Uro, kámo, do palce tě trefili, jo? Do palce. Zvedni mě, kámo, zvedni mě. Vrnu tě. Kámo, ty jsi šel rovnou sem, jo. Já už jsem si myslel, že to tu je čistý. Zvedám tě. Zvedej se, kámo. Já vím, že tady jsou, já to vím. Za tebou, jo. Pojďme do akcičky, do akcičky. Krej to. Kde je, nevidíme. Raketové, RPGčko tady. Na druhé straně RPGčko, jo. Počítej s tím. Mm-hmm. Dostal jsem jí znova, kámo. Znova jsem jí dostal. To je borec se štítem. Dobrý. Pěkně, je dole. Sniper, dostal jsem od snipera, dávám lékáreň. Posily jsou na cestě, kámo, musíme vyřešit co nejdřív, tyjo. Tady je to RPGčko, Luke, ne, označuju. Jo. Tady je jich, kámo, hafo. To není jenom RPGčko. Já jsem to viděl. To je taktika. To je taktika. Náboje, nemám náboje, kámo, musím napravit náboje někde. Ty vole, tady je s tou 50, kámo, ten parkan. Nevidím ani hovno. To vůbec není dobrý. Dobrý, jeden zlatý sundanej. Pěkně, dodělej ho, to už nejde. Kámo, rád bych, ale ty vole, vůbec se mu jako nechce. Já nemůžu probít, ty vole, ten pancíř. Sakra. Ty vole, tady je zlatý kek na sránu. Je, kámo, to je tak, když hraješ kovárnu, ty vole, na trojku, jako. Ne, asi. Jdou po mě. Já, asi to dopadne dobře. Kámo, střílím, co se dá. Dobré, jeden zlatý dole. Pěkně, ty vole, nevím, jak to děláš, ty máš tu propozici. Ne. Teďka střílím, kámo, fuj, běž pryč. 50. Já ji vidím. Likvidace, pojď, jsem u nich u auta, pokryj mě, jestli můžeš. Pěkně. Střílím, bacha. Šítaři. Dej mu. To vůbec nestřílí rovně. Napalo, dobře to napalo. Tady jsou zlatý, stavuju si k nám zlatý, jo. To je napínavý jako prasný. Já musím použít ty výbušniny. Jsi v pohodě? Jo, zatím jo. Kámo, používej všechno, co se dá, jako. OK. Wow, kámo, tak teďka mi zase letěla střela okolo hlavy, jako. Já jsem to viděl. Musíme zničit všechny ty alarmy, ne? Tadyhle je minomet, počkej, já vyzkouším minomet. Zkus. Kde jste vy, hajzlové? Chytej! Pěkně, kámo, pěkně, tak tady tohle je docela efektivní. To teda jo, potřebuješ tady. Nula života pro mě, jo. Opatrně, musím zalézt. Jej, máme ho, kámo. Kámo, z metru brokovnicí, kámo. No, je úplně tyš. Tak bylo. Udělal jsi z ní. Dámy a pánové, teďka pozor. Užij si to. Victory! Jojo. To byla parádička. Ale jako, kdyby nepřivolali posily, tak by to byla ještě větší parádička. Musíme zničit jako nejprve ty majáky vždycky. Já ti to musím říct takhle, na to, že to bylo ze začátku chvíli takticky a pak to šlo, mě to docela dost hodně bavilo, takže já ti děkuji za tento... Ryšo, kde tě mám, dívej se, co mám, teďka jsem dostal něco. Co jsi dostal? Ukaž mi to. Vál to do mě. V
Vteřinku. Dělej. Já to musím najít. No tak. Dělej. No to si. Tak to si hnedka sundej, blbečku, tady nejsi ve středověku. Kámo, rytíř, normálně, to je drsný jako svině, to si nechám, pěkně, určitě. Pěkně. Určitě si to nechám. Vypadá dobře. Já zapadám do téhle doby. Zapadám do téhle doby. Samozřejmě, ty zapadáš do tady té doby. Kámo, ty jsi měl minule opici, tak držu bubu, vole. To je pravda. Dámy a pánové, já nevím, jak jsme na tom Lukine s časem. Ještě dáme jeden odpočíček, nebo si nic. Ty jsi blázen. Ne, to bylo rychlý, to bylo taktický, to bylo prostě úplně úžasné. Fakt? Každopádně potom tady máme stará kovárna na level. Víš co, neřeš co, rovnou to vyber a jdem takticky do toho, protože jdem do toho. OK, tak tam musíme ale dojít. Tam musíme dojít a jdeme na to. Ty jo, kde jsi? Nedělej takový plný. Kámo, neboj se nic, ty vado. To bude dobrý. OK, dáme pánové, jsme u dalšího outpostu. Outpostíček. Počkej, já jdu tudy. Je to tady? Je to ten ostrov? Tak uvidíme, jak nám to bude fušovat. Já mám plán. Tady. Podívej se na ten krásný plán, podívej se na to. Řekli, že o nás vědí už. Nevím, jak je to možný, nějaký idiot nás prozradí. Kámo, tady tohle jsou jedničkový borci. To je úplně fu. To je pravda, ale tak víš co je. Tady ty to zabiješ normálně jak v normálním životě, tam to jsou naboostovaný tyhle, co mají adrenalin tyhle v krvi, jako kápeš. Jo. Nazdar. Potřebovačka, pěkně. Jako to bylo velice rychlý, tady tohle to bylo, myslím si, že nefér docela. Zvládli jsme to za necelou minutu, ani možná to ne. Takže já bych... Kámo, dívej se na ten armor, kámo. Paladin. Vypadáš jak vole Arty. Dáme pánové, napište mi do komentářů, co si myslíte o mojí nádherné zbroji. Jestli mám nosit až do konce hry. To naprostej hnus, prostě totální. Ne. Napište mi, jestli mám nosit až do konce hry, jo? Děkuju. Napište to tam, prosím, jo? Napište to tam, jo? Nemáte rádi, mě vůbec nemilujete, ty vole. Ne, nemilujete. Cože? Tak okay, dáme si to znova a dokud to nebude udělaný na netěžší úroveň, tak samozřejmě to nebude mít význam. No, takže dělej, to asi jo, zapínám. Jdeme si to rýšo nasvítit, prvně daleko hled, víš co, prostě pojďme, pohodička. Samozřejmě. A pravo, vidím cíl Luke, ne? Lodička je, ne? Jo. Dobrý, já bych to udělal jako, máš snajperku? Mám. Máš na práce, prosím tě, sejmi ho. Jo? Sejmu, počkej, já si počkám. Marku, ti laserem cíl, kámo. Počkej, čopni se, já tě nevidí. A já si počkám, až tady objede ten blok, protože on to tady podle mě hlídá. Ne, já bych právě tady ho zastřelil, protože tady nikdo není zezadu. Počkej, dej mi chvíli, dej mi šanci. Okej. Okay. Seržante, sejmi ho. To piči! Dobrý. Výborně, kámo. A nikdo nás neví, ale začala hrát zlověstná muzika. Kvůli tomu, že vlastně já jsem se poprvé netrefil, nevím čím to je. Seržante, tady máte další cíl, tady vpravo. O, vpravo je další cíl, no to je krása, já si tady čupnu. O! Výborná práce. Okej. Okay. Můžeme jít? Přeplavávám řeku. Dobre, já valím za tebou. Bacha, jsou tady žraloci tady v týhle vodičce, jo? To je taktika. Žraloci? Ježiši Maria, jestli mi někdo kousne do říti. Nebo že jíč. Ale dobrou šipku si hodil, ta se mi líbila, jako no, jo, já jsem takový šipkovník, víš? Ty seš Michael Phelps, vole, ten vyhrál. Jau, kurva, Lukine, au. Ty hajsle, to si s tebou vyřídí potom. Kámo, ty jsi srandu tebe kouslo do řitě. Ne, normálně mě kousnul do řitě žralu, nedělám si prdno. Čopni si, tady máš další cíl, Marku, jo? Ten má helmu, musíš taky. Okej, okay, tak pojďme, jo. Tři. Nemám nabitej dech, počkej, se zastaví, nebudem si to komplikovat. Kam já jsem v křovíčku tady, můžu? Já jsem v křovíčku, tak, no, tak pojď. Můžeš na teď. 2, 1, střel. Pěkně. Dobrý, nice, pěkná práce. Čupuju. Tady je zásoby. Ber to. Beru. Super, můžem dovnitř. Přebijím. Jdu nahoru. Kryju tě. Tady nahoře bych zebral. Vidím ho, přepínám na MP5, jo, abysme to měli po ruce. Jo. A valím za tebou. Tak, pravá čistá, za náma čistý. Úplně na vrch, jo, na střechu. Úplně na vrch, chceš na něj skočit teda, takzvaně. Pokusím se. Dobrá. Je z druhé strany, já chci spíš nasvítit tady ty ostatní cíle, víš? Jo, dobře, jsem pod tebou v budově, jo. Mhm. Myslíš si, že by se ti povedlo na ní skočit? Bacha. Že by si ji vypnul? Dej! Pěkně. Dobrý.
vůbec nikdo o ní neví, kámo, ale už ta sila zbraní, okay. To byla ženská, ty vole. Odstřelovač? Není. Mami. Dobrý, můžem pokračovat, Lukina, na tvůj pěkná zámku, práce, tady vpravo je borec, jo? Musím za tebou, jestli chceš, abych viděl. Pojď za mnou, pojď za mnou, kde pak tebe máme. Jo, vidím ho, označ ho, úplně napravo. Zdaleko ledem, že jo je, teďka. Ne, napravo na té bráně, napravo na té bráně. Napravo stojí. Na bráně, jo, ano, tam. No, dobrý, tak pojď. Pěkně, pěkná práce. Pěkná dobrý. Práce. Pojď se. Počkej, tady jde borec. Teďka se pomárknu. Počkej, já jsem teďko v pasti, je to na tobě. To na mě, jo. Máš ho? Je dole. Super. Je dole, nice, pěkně. Dobrý, teďka potřebujeme vypnout alarm, tam tu zelenou blikající kravinu. Ukáž, já se podívám. A taky by to chtělo sejmout toho snipera. Prvně bych to možná vzal zprava, tam je nejdál od nich. Tam jsou potom dva u sebe. Můžem. Tak pojď ke mně, jestli chceš. Dobrý, jdeme přes ten most na druhou stranu, jo? Já tady slezu po žebříku. Kryju tě. Už nikoho dalšího nevidím, takže tady tohle by mělo být úplně všechno. Dobrý, kavruj to. Mám. Kámo, to je taktický jako svině, ale... To je taktický, cítíte neuvidíme na ten alarm, ale tady s tady má, no. Je to taktický. Jako nebude možná potřeba můžem vypínat alarm. Můžem se klidně rozdělit, jestli chceš. Dobrý, pojď, kavruj. Jo, dobré, jdu. Dobrý, jsem tady, za tebou, můžu pokračovat. Já to vemu tady přes kamenný. Mhm. Nahoře odstřelovač, ten mě trošku vyvádí z míry, ale čumí celou dobu na druhou stranu, takže pohodice. Jo. Jinak se vám tu nikdo nepřesunul. Rozumím, já mám teďka pohled tady, pojď za mnou tady. Nalevo jde po žebříku dolů a přibližuje se z levý strany, ale v pohodice. Valím za tebou, kreš, jo? Kreju. Jo, a ty seš takhle z nahoře, jo? Ano. Ježiš, doufám, že zlomím nohu. Tady nemá helmu, nebo aspoň tak vypadá, a tady je taky nemá helmu. Dobré, můžem vzít. Jsi tady u mě? Ne, nejsem, já tady skáču přes kamínky, protože moje postava je takovej patolízal, že líže paty. Patolízačka. OK. Dobrý, tak pojďme. Vem tady toho vpravo teďka. Zkus ho na blízko. Já vemu toho snajpera, kdyby tě zahlíd. Dobře. Čumím na snajpera, můžeš na blízko. Bacha, otáčí se na levo a tě nevidí. Vidím. Jde po žebříku nahoru, jo, pokračuje. OK, je dole. Sniper taky. Padal. Dámy a pánové, takhle tak. Přesně takhle tak se to hraje takticky, ano. Přesně tak. A víte co? Já s toho mám tak dobrý pocit, že si jdu tady zatancovat lambádu normálně. Pěkně, kámo. Pěkně. Co ty na to? Neodhalen? Ostrov? Neodhalen, chápeš, co to znamená? Přesně tak. Takhle tak, kdybychom to dali na tu trojku a na tu, já nevím, na tu poslední úplně, tak přesně by to bylo tak. Úplně jako mega. Zase na druhou stranu víš co, Luke, my nemáme ještě úplně všechny ty fatalitky, které potřebujeme Nekecej, Ríšo, dívej se. Já už mám, dívej se. Já tady mám teďka kolik bodů, vteřinku. Talenty. Já už si tady můžu dát mistrovskou likvidaci. Já mám 19 bodů, jak jsme teďka brali ty. No, já si dám mistrovskou likvidaci. Super, dej si. A dám si tady ještě co asi tady dám? Parašutista? Outdoorový nadšenec, kámo, to je blbost. Dej si tady len stále. Já zvažu, že si dám tady ty schopnosti, co tady jsou od toho skokvíry. Skokvíry. Podržením C dosáhnete. A nebo Luke si to nech, protože vlastně jakoby my až půjdeme na další hlavní misi, tak podle mě tady to se ti otevře. Oni ti je Ubisoft tě tím provede, k čemu to je a tak dále. Jo, myslíš si, že jo? Já si myslím, že jo. OK, dobrý, tak to nebudeme ještě dávat. Já si tady dám větší kapacitu plic, protože ne. Tady tohle je na snipera, to ne. Sabotéra to máš ty, nebo budeš mít ty, protože Richard maže cloudy. Já si dám kamufláž, snižuje úroveň hluku, který vydáváte při pohybu, zrychle pohyb při přikrčení, paráda, tak tady tohle si dám, protože my musíme hlavně na ten stealtíček, dám já pár. Já jdu určitě dobít munici a jdu se hlavně vybavit, já ti tady ukážu, co si tady dám. Ano, jdeme se vybavit, ale my se jdeme vybavit až na příští epizodu, Richard, protože příští do dnešní epizody se toho už víc nevejde prostě, jo. Dneska jsme osvobodili Timbra, bylo to takové chaotické na začátku, ale vždycky prostě, chápeš. Ale prostě. Tak jak to bylo chaotické na začátku, jsme to teďko na konci vyšpičkovali, dámy a pánové, dávejte lajky, protože prostě jsme to udělali takticky. A jestli to chcete dál takticky, tak určitě nám napište do komentářů, jo, s mojím brněním já vůbec nebudu slyšet, jo.
když ty pláty toho brnění, jak když tady jako podíváte, tak jako to nemůže být slyšet, jak se ty pláty železa o sebe třou, tak prostě to je... Cinka jo, přesně. Dobrý, dámy a pánové, mějte se pěkně a zatím čus. Zatím zar.